Ahoj, děti, tak dokončíme stránku, která je nadepsaná čtyři prázdný trojuhelník. Dokončíme ji cvičením třetím. Vidím jednoduché zadání, tak přečtěte. Napiš, menší, větší, rovná se. Tak, podíváme se na první sloupeček. No a máme to už bez názornění, takže musíme vědět, že 4 je větší než 2. 3 je větší než 2. 3, čekám, prosím, ano, rovná se 3 a 4 je Větší než jedna. Rozumíte? Já si myslím, že ano. Prosím, dodělejte tyhle tři sloupečky. Přerušte video, až to budete mít hotové, tak to uděláme ještě společně a potom ještě porovnáme řešení, jo? Tak se do toho dejte. Myslím, že to šlo velice rychle. Jedeme. Dvě je menší než čtyři. Čtyři je. Větší než 3, 1 je. Menší než 3, 2. Menší než 3, tak zase někdo jiný můžete povídat. 4 je. Větší než 1, 1 je. Menší než 2, 2. Rovná se, děkuji všem, kdo napovídají. 3 je. Větší, takhle. Jedna. Rovná se jedné. Jedna. Je menší než čtyři. Čtyři. Rovná se čtyřem a dvě je menší než čtyři. Máme? Stejně? No, uvidíme. Svítíme zeleně. Máme to správně. Umíme porovnávat čísla do čtyř. Skvělý.